Přeji vám příjemný den, u mikrofonu Tomáš Voboril, Relax Trader, stále ještě, ale nebojte se, od pondělí 7.1.2019 už zase Forex Trader a vítám vás na konci roku 2018, na konci roku, kde jsme společně ušli velký kus cesty a udělali velký kus práce. A současně vás samozřejmě vítám před dveřmi nového roku 2019, který cítím v kostech, že bude naprosto skvělý a posuneme se zase někam mnohem dál. Budou i nějaké novinky, ale především budou pokračovat nové videoanalýzy, ke kterým vás samozřejmě zvu. Ať nám videoanalýzy slouží dál a slouží jako jakýsi průvodce během roku, jak to v těch trzích vypadá jak to v těch trzích probíhá a co si vybrat, co si nevybrat, to znamená směr trhů. Analýzy budou probíhat od pondělí 7. první roku 2019 a budou probíhat po celý rok, každý den v týdnu, takže se můžete velice těšit a pro ty z vás, kteří již vědí, že jsou pro vás analýzy dobrá volba, tak samozřejmě nabízím dlouhodobé studium, kde jsou i nějaké věcičky zdarma. Jinak, jak se nám posunuli přes vánoční svátky ty trhy? Já se přiznám, že jsem skutečně vydržel ten týden, týden a půl, trhy vůbec nesledovat. A musím vám říct, že je to naprosto nádherná doba v roce, kdy člověk může úplně vypnout a třeba se zamyslet úplně nad jinýma věcma. A je to velmi, velmi osvěžující a doporučoval bych to každému traderovi. Věděl jsem o tom, že mnoho z vás pokračovalo v obchodováním, nevím, jak úspěšní jste v rámci tohoto období během Vánočních svátků byli, každopádně pohyby tak jako v každém roce, tam nějaké byly a tady se nám docela pě pěkně e, nastavily. Já třeba sám osobně na konci roku se nejraději dívám e, na měnové páry s dolarem na druhé straně, zejména tedy eurodolar, GBPUSD, AUDUSD a USD. a třeba vůbec špatně, to nevypadá, e, na konci roku třeba zprávy na USD, který e, při pohledu zvýkly vypadá tímhle tím způsobem. Krásně se nám tady dostal na tuhletou podlahu a takhle nám tady ukazuje první swing a tady nám ukazuje nějaký náběh na signál, který vlastně teprve dnešním dnem, tedy pondělím 31.12. začíná, ale pravděpodobně bude končit jako star na konci tady toho týdne, což by měl být nějaký, tuším, třetí leden, čtvrtý leden, něco podobného. Každopádně pěkná situačka, stejně pěkná situace je potom na měnovém páru NZD USD, který zase vypadá trošičku jinak, ale ta kondice není vůbec špatná, protože ten trh se vlastně prodíral touhletou houštinou cen. To znamená, dosedl si tak nějak znova na tady to místo s jakýmsi fejkem, ale což vůbec nevadí, protože ta cena aktuálně vypadá tímhletím pohledem. Zase tady ukazuje nějakou nabídku k prvnímu swingu a nevypadá to vůbec špatně, naznačuje to něco podobného. pak jsem vám říkal, že jsem například koukal na eurodolar, ten to má trošku těžší, protože ten se tady jakoby hodně rozhoduje, na výku toho asi moc neukáže, i když ono také, protože tady v podstatě máme stále to už máme, z, vlastně chce se mi říct, z minulého roku, protože tento rok už končí. tady tu RHR, která na neklajně jako to zasekla, to znamená vytvořila tady nějaké dno, zase tady nabízí nějakou nabídku jsem sem k tomu, tomu prvnímu swingu, ale pravda, i pravda je, že na tom D -čku se to tady tak trošku jako významně točí a je potřeba si počkat, co se stane s tady tou rezistencí. Za mě by se mohlo stát toto. Uvidíme. Zatím takový chabý názor na konci roku. Já stejně tady ten týden nebudu obchodovat, nechám si to všechno na 7.1. první v plné zbroji a, a pustíme se do toho. GVP USD, tak to už dneska letí, to už dneska letí a nevypadá to vůbec špatně. Myslím si, že všechny ty trhy jsou připravené na nějaký nový úlet. Ta Libra to má konkrétně dané tak, že ona tady má tyhle dva body a kdybychom si tady dolů pod to hodilo, hodili MACD, tak vlastně najdeme body, které divergují, takže to je taky zajímavý pohled. Dolary na první straně to trošku vzdali, zatím asi bych to úplně nehodnotil. Uvidíme, co se stane, například pan prezident Spojených států Trump se včera, si včera telefonoval s hlavou Číny a už zase se dohadují o tom, že skončí obchodní válku, která trvala už docela dlouhou dobu, takže by to mohlo pomoci dolaru. Čili, jak říkám, teď na konci roku těžko, těžko nějakým způsobem odhadovat, ty trhy se technicky nějak připravují, ale není to úplně dokonale. A my se na to podíváme zase o to sedmého dál a budeme to sledovat po celý rok. A budeme trošku sledovat jak technickou analýzu, budeme sledovat i trošku víc těch fundamentálních zpráv, budeme sledovat tweety a telefonní hovory pana Trumpa a další Trumpoty tohoto světa, tak abychom měli dokonalý přehled o tom, co se na trzích děje, co ukazuje technika, co ukazuje fundament a mohli se na základě toho nějak významně a rozumně Rozhodovat. No a jak říkám, k tomuto všemu nám dopomáhají nové videoanalýzy tohoto roku 2019, které budou probíhat po celý rok. A jak jsem již řekl, tímto vás k ním zvu. Jinak já budu zase zhruba z... <laughs> necelý týden mlčet. A potom zase půjdeme do plných a e, udělejme z toho roku 2019 naprosto skvělý a významný a profitabilní a úspěšný a prostě úplně luxusní tradingový rok. Mějte se krásně do toho nového roku, vykročte tou správnou nohou. E, ženy to mají jednodušší, protože to mají jenom dvě. <laughs> a Mějte se moc pěkně. Doufám, že máte nové sny, nějaká nová předsevzetí do toho nového roku a budete si je chtít plnit. Já mám třeba ten sen, který mám každý rok a to je, abych samozřejmě v rámci toho forexového obchodování byl i nadále úspěšný, abych si plnil nějaké svoje Cíle, které mám už nastavené dlouhodobě, o kterých víte, jaké cíle mám. No a chtěl bych, abyste se nad tím také vy zamysleli, abyste si dali takováto předsevzetí a opravdu si řekli, že v tom roce 2019 to prostě urvete a že to prostě uděláte. Já se budu snažit samozřejmě být vám celý rok po boku, v tomto vám napomáhat, učit vás třeba i zase nějaké nové věci. Přijde i nějaká hodně slušná praxe, takže se máte na co těšit i na nějaké novinky z tohoto pohledu. No a prostě, to udělejme, tečka, jo, prostě to udělejme a udělejme skvělý rok. Takže dneska to bouchne, dneska budou ty ohňostroje, až budou střílet do té noční oblohy, a vy se budete dívat na ty barvy všude okolo, tak uh, myslete na to, co chcete v roce 2019 udělat, a myslete hlavně na to, že chcete pipy a zdraví. Mějte se krásně.